Vážení a milí naši diváci, jak už kdysi řekl Galileo Galilei a přece se točí, tak my pro vás stále točíme klub MDB a věřím, že nás za to neupálí, ale naopak se budeme potkávat naživo a svět se začne točit zase trošičku víc kolem kultury. A já už se točím na Toma Zetka, protože ten má nějakou trefnou znělku. Hezky se z toho vykroutil, ale nevykroutí se z toho můj první dnešní host. Mladá herečka, která je v našem divadle krátce, ale za tu dobu stihla nastudovat krásné role za jednu z nich. Získala širší nominaci na cenu Thálie. Díky televiznímu seriálu ji zná celá Česká republika a jako ospěvač se o ní určitě ještě uslyšíme. A tím hostem je Dagmar Křížová! Posaďte, Dášenko. Ahoj, děkuju. Tohle to úžasné je. Někoho mít, kým si hovor dá vést, whisky? Prosím tě, jenom maličko. Jenom maličky? Nechceme, aby se o mě mluvilo úplně jiným způsobem. Aha, tak je pravda, že v inscenaci, ze které je tahle ta písnička, teda těchto pár taktů, no. Ti nabízím čaj, ale dneska tě teda nabídnu whisky. Děkuji. A trošku vody. Tak si ťuknem. A já myslím... Ano, na to, že se točí a aby se ten svět začal točit zase tak, jak má a ahoj. Kolem divadla. Ahoj. Dášenko, silná, že? Kolem čeho se teď točí tvůj svět? Janičko, můj svět si momentálně točí kolem odpočívání. Je to taková jako nudná odpověď, ale opravdu, jak se nekonečně jako by vyčasilo venku a svítí sluníčko a je krásně, tak výlety, odpočívání, malování obrazů. Do toho mě navedli, obrazů? No, do toho mě navedly holky tady z divadla, Martička Matějová a třeba Vicky Matušovová, kdy holky si začaly objednávat takové ty obří obrazy podle čísel. Maluješ podle čísliček, jak malý dítě máš tam prostě. Ano. Přijdou ti barvičky a plátno s čísílkama a ty si to vybarvuješ podle toho, ale jako trvá to třeba pár týdnů, než to člověk zmákne. Ale ty obrázky jsou krásný, já jsem je viděla na Facebooku, že to vypadá úplně jako umělecké dílo. A když to nepřiznáš, tak si potom celá tvoje rodina může myslet, že opravdu máš ten talent a prostě kreslíš nádherné obří obrazy. Jo, takže... A to se trošku hodilo i teď do té tvé role. Jana Érová taky přece malovala. To je pravda. Takže to bylo už před Janou Érovou. No, už jako já už to takhle maluju třeba půl roku, když jsem si koupila svůj první obraz. To byl takový nějaký jednoduchý ještě. Ale faktem je, že teda nikdy jsem takhle nemalovala předtím. Měla jsem to vždycky ráda, ale nikdy ne jako s barvičkama a tak. No a strašně mě to baví a je to hrozně relaxační. Je to fakt úžasný. No ale my totiž víme, proč jsi tak odpočívala, protože právě máš za sebou zkoušení Jany Érové. Budeme to hrát pro diváky. To byla docela kláda, viď? Byla to, no. Byla to krásná, těžká věc. I po pěvecké stránce. Po všech stránkách pro mě úplně. Protože no jednak člověk skoro 3 hodiny nesleze z jeviště. A to téma, ta role, ta čistota toho projevu, to je prostě, není kam se schovat, není za co se schovat. Nemůžu udělat, nebo zatančit těžkou choreografii, plnou poskoku, nemůžu tam udělat žádný fór, nesmím se vlastně ani jako nějak hrozně uvolnit a zasmát se nějak šíleným způsobem, takže vlastně opravdu se nemám za co schovat. Ale hrozně moc mě to bavilo. Když bychom měli na škále od 1 do 10, jako co se týká obtížnosti od té nejsnadnější po tu nejtěžší roli, tak který číslo by měla ta Jana Érová? Z těch rolí, co jsem zatím naskoušela, dala bych jí možná takovou 8, 8.5, no. A Sophie v Mamma Mia? Sophie byla pro mě taky těžká, ale... Potom po hodně reprízách už jsem se v tom tak jako uvolnila, našla, začala jsem si to hrozně moc užívat a už to potom taková námaha nebyla, takže pro mě to bylo, já nevím, taková 5 třeba. Ale právě to jsou naprosto opačné protipóly, no, že vlastně v té Sophie právě tancuješ a má to úplně jinou náročnost, někdo by řekl, já musím poskakovat a tak dále, kdežto, jak říkáš, v té Janě Érové tam je důležitý ten obsah a ten vnitřek. Je to pravda, no, je to... Každá ta role je obtížná úplně jiným způsobem. Sophie řeší úplně jiné věci v úplně jiné fázi svého života. Jana je hlavně v úplně jiné době, že jo? Kde se prostě i řešily věci jiným způsobem. Takže
každá ta role má něco a prostě byla čest si zkoušet obě dvě. No, jako. A širší nominace tě určitě potěšila? Jo, moc, moc. Já jsem to vůbec nečekala teda. Mě to úplně vyšokovalo a nejvtipnější ještě bylo, že vlastně potom měli přijet z té poroty se na mě podívat. Já jsem to nevěděla, jenom mi to tak trošku divadlo jako naznačilo, jestli budu hrát, ale já jsem nevěděla, že to je jako někdo důležitý nebo tohle. No a to je někde lepší. No, den předtím, ale prostě jsem začala být jako dost nemocná a cítila jsem, že to nezvládnu, tak jsem rychle napsala Peti Šimberové, která to teda skočila a ta potom normálně prý 10 minut před představením přiletěla do převléku a křičela, holky, tady není Dáše, já to musím hrát a oni přijeli z poroty. Takže tě viděli pak někdy jindy? Vlastně viděli mě jindy a viděli mě taky ze záznamu, no, ale prostě někdy se to tak povede, nepovede. Už málem ti to Peťa vyfoukla. No, ale bylo to fajn, že to skočila a prostě nějak se to, nějak to zvládlo. A Nine, to byla taky pro tebe docela těžká role. Tam je těžký zpívání. To jo, no, operní, hrozně operní, však ty jsi tam taky, ty se bavíš. No, ale nemám to plus ty oblečky, co máme na sobě, viď? Tak já jsem tam měla zase takovou rychlou písničku, ale tak tam má zase svoji složitost, no ale v porovnání s tebou jsem tam měla daleko, daleko menší prostor. Tam si hrála i se svým pedagogem, Peťou Štěpánem. No. Jdeš si někdy za radu k němu? Na radu k němu, jestli... Jo. Nebojím se toho vůbec. Nebojím se toho vůbec a je skvělé vědět, že máte tady v divadle člověka, ke kterému vzhlížíte, ke kterému jste vzhlíželi tolik let a důvěřujete mu naprosto. Já už ho teďka, jak si s ním tykám a už ho znám hlavně jako kolegu, tak ho vidím zase z jiných stránek, ale kdykoliv opravdu nevím a přijdu za ním, tak mi dá svůj názor a poradí mi. Vždycky je to, pokud je to kritika, tak je konstruktivní a to je úplně nejlepší. To tak člověka vždycky posune dál a, jako, a vím, že to myslí vždycky s tím nejlepším úmyslem, takže chodím za ním, chodím. No. Vlastně tady hodně z ročníků. Mm-hmm, no. Kdo tady všechno je? Kdo s tebou studoval na JAMU? Prosím tě, nás tady je... No, určitě Kristýnka Danielová, že jo? Kristý, Jonáš, Dianka Velčická, Ondra Halámek, kdo je ještě od nás z ročníku? Marko od Marko Elišky. Salvadori. No a vlastně byl tady původně s náma v angažmá i Robin Schenk, ale ten potom odešel, protože tak jako spíš se chce věnovat hudbě. Ale holky ostatní tady vlastně všechny hostovaly. Všechny a hostují tady jako i dál v některých inscenacích, takže tak my se tady tak jako potkáváme a no, je to hrozně hezký. Je to fajn. A já jsem si přečetla, že ty jsi studovala Janáčkovu konzervatoř v Ostravě, ale zároveň gymnázium, to jde jako takhle dohromady, obě dvě jsou střední školy, tak jak se to dá? Prosím tě, pro herečky to nejde. Tak jak je to možný, že? Pro baletky to jde, jde to pro hudebníky, pro herečky ne. A tak jak si to teda čemu by ti byla matika na konzervatoři? No, to by bylo úplně hrozně. Já mám pocit, že matematika mě nejde k ničemu. No mě jako... Nikdy nešla nebo to, ale... My jsme měli základní předměty jako češtinu, angličtinu, počítače a takové věci a dějiny divadla, však to znáš, ale ostatní jako třeba baletky chodili fakt na matiku a chemii a tady tyhle sty. Já tomu nerozumím, pokud by tam ta možnost byla, tak já bych ji asi využila tehdy, že bych jako chtěla i to gymnázium, ale vlastně asi jsem o nic nepřišla, no. Ale počkej, takže ty jsi studovala to gymnázium nebo ne? Ty se tak jmenovalo, víš, tehdy. Počkej, jak to jako gymnázium? Ostravská konzervatoř prošla různými procesy. Tak to teda tady v Brně tady žádné takové procesy jsme neměli. No a co se týče tady těchto procesů s názvem tohoto institutu, tak když jsem já začala studovat konzervatoř, tak to byla Janáčkova konzervatoř v Ostravě. Ano. Po nějakém roce se to změnilo na Janáčkovu konzervatoř a gymnázium v Ostravě. A potom, co jsem odešla, tak se to snad nějak změnilo zase zpátky. Mm-hmm. A tak z čeho jsi maturovala teda? Ježiši. Jako, aby ses dostala na vysokou školu, tak musíš mít maturitu. To přece mám maturitu, samozřejmě. Mám maturitu z českého jazyka, z dějin divadla, z teorie, dramatu. Mm-hmm. Dokonce jsem tehdy dělala vyšší úroveň angličtiny. A to jsme byli z celé školy jenom dva. Normálně. Mm-hmm. Kteří a tak jsme to se hodí, to... ne? No, je mi to úplně k ničemu. Jak to? Nikdy to nikdo nevyžadoval po mně a... A na JAMU? Na JAMU už jsem neměla angličtinu. Ne. Jo, to jsem měla. No, tak vidíš. To jediný bylo dobrý, že aspoň jsem potom mohla mít jakoby těžší
hodiny na angličtině, jako na jamu angličtiny, ale já totiž se učím anglicky od svých 5 let. A pro mě všechno, co jsem na těch hodinách dělala, bylo strašně jednoduché. Proto já jsem prostě cítila, že jako aspoň pokud mám tu možnost, tak ji chci zkusit, chci to využít, protože jsem věděla, že kdykoliv si můžu jako zkusit maturitu z angličtiny udělat znovu. A bylo to fajn a bavilo mě to, jako lišilo se to akorát v nějakých délkách těch esejí a v délce té zkoušky a tak, ale jinak. A anglicky jsi zpívala ráda? Nebo zpíváš ráda v angličtině? Moc. Je to pro mě hrozně příjemný jazyk takový. V angličtině se dobře zpívá. Já jsem poslouchala na YouTube tvoji verzi Somewhere Over the Rainbow a musím říct, že je to moc, moc příjemný, tak to úplně pohladí po duši. Děkuji. Tebe ten jazz, tebe to tak k tomu svádí, viď? No, můj sen je mít vlastní jazzovou kapelu. Já jsem vlastně, já pocházím z hudební rodiny. Můj nevlastní taťka vystudoval konzervatoř v Ostravě i potom jamu, ale jakoby hudební, on je dirigent a hraje na flétnu. A díky němu a díky mamce, která vlastně se věnovala zpívání celé moje dětství a zpívala v kapelách a koncerty a tak, dokonce hráli spolu, tak já jsem díky tomu vyrůstala v prostředí orchestru a filharmonií, s Ostravskou filharmonií. A tím, že můj nevlastní taťka se takhle věnoval té hudbě, tak mě přivedla právě i k jazzu a potom na konzervatoři jsem s Vlastimilem a Ondrouškou zpívala třeba v takovém hudebním seskupení Voktail, což bylo něco jako čtyřtet, ale bylo to právě vokální a zpívali jsme jazzové písničky a tak. A mě to hrozně baví, zpívala jsem různý koncerty a je to moje láska. A tak kdybys měla teďka, třeba já nevím, řeknu 1 000 000 korun a měla bys natočit svoje CDčko, jaký by bylo? Co by v něm bylo? Kdo by tam hrál? Co by to bylo za muziku? Určitě asi taková. Tvoje původní? Protože ty si i píšeš svoje písničky. Píšu si, ale zatím to není v té formě, že bych to asi... I když nevím, kdybych měla 1 000 000. Kdybych měla 1 000 000, tak, máš, tak, jo? Tak dobře, tak teoreticky mám 1 000 000. Ještě teoreticky. Kde jsem smála? Tak máš lepší náladu. No, tak zavolám svým přátelům z Ostravy, hudebníkům, který ale se pohybují i tady v Brně. Budu tam mít třeba maximálně 6 hudebníků, dejme tomu, plus nějaký vokalisty. Takže no, ne velký orchestr, třeba filharmonický, nebo tak, stačí? Já mám radši ty komornější. Protože když máš dobrý muzikanty a dobrý nápady a pár dobrých zpěváků, tak můžeš udělat úplně obří záležitost a není k tomu potřeba nic víc. A kolikrát i ty jednodušší věci prostě rezonujou víc. A no, je, hned bych šla natáčet nějaký album jazzový úplně. Tak já ti to přeju, aby se našel nějaký mecenář, aby to CDčko vzniklo. Daško, ještě bych se ráda dotkla tvého natáčení v televizi, protože ty jsi měla velké štěstí, protože málo kdo má takový štěstí, že vlastně hnedka po škole nebo 14 jste točili. To ještě, bylo v druháku na konzervatoři, na začátku. A to byla taky vtipná historka, kdy Pavel Jandourek dělal obří konkurs právě čistě jenom pro konzervatoř, protože to byl pražsko-ostravský seriál, ale točil se hlavně v Ostravě. A potřeboval doplnit nějaké ty hlavnější role toho seriálu a teď já prostě začátek druháku na konzervatoři, ostřílená pubožka. Tak říkám, já tam půjdu. Tak takovou potřebovali, ne? No ne, ale právě bylo vtipný na tom to, že první kolo ani nevím, jak jsem jako nějak, nevím. No a na druhý kolo si nás teda zavolali nějaký ten výběr a já jsem chytla úplně šílenou angínu. Bylo mi blbě a prostě skoro jsem nemohla mluvit, chtěla jsem jít jenom do postele. Ty to máš vždycky tak komplikovaný. Vždycky, že? Vidíš. No a teď jsem přišla na ten konkurs do té České televize a seděl tam ten Pavel a ostatní lidi ze štábu. Já jsem přišla a jsem byla taková jako oprsklá, prostě tak jsem jim tam něco přečetla a teď oni, no dobrý, tak to ještě zkuste se tady projít a tohle z toho něco nám tady zahrajte, nějakou scénku a ježišmarja, no dobře, prostě. Jsem si myslela, že stejně nemám šanci, nás se tam hlásilo asi 400, prostě strašné kvantum lidí. No a najednou mi pak volali, že jsem jako v předvýběru na jednu z těch hlavních jako rolí a já, že dobře,
No a tak jsem přišla, nějak jsme měli soustředění a tam si mě prostě dali do té hlavní záporné puberťácké role a... Víš co, já mám pocit, když má člověk tenhle ten přístup k těm věcem, takže ono najednou to prostě funguje, než kdyby si šla, připravovala se na to celý týden. No takže a to je právě můj druhý přístup. To já právě tehdy, jak jsem byla nemocná, tak jsem tomu moc nepřikládala žádnou váhu, že jo. A od té doby se vždycky tak strašně se snažím. A když přijdu na konkurs, tak jsem úplně jiná, jako to je hrozný. Já teda nemám ráda konkurzy. Dobrý den, já úplně nesnáším a vůbec mi nejdou. A dokonce mi to i někdo říkal, říkají, tobě vůbec nejdou ty konkurzy, vůbec. Kdybychom tě neznali, tak prostě, no nevím. A jak vlastně začalo tvoje natáčení ve Vyprávě? Taky jsi musela jít na konkurs, nebo určitě vyhlídli na základě? To právě ne, to Fortins bylo takovým dobrým základem a... Pak jsem vlastně většinu věcí, které jsem točila po Fortins, tak bylo na základě toho, že mi už rovnou volali, že si mě obsadili, jestli to chci dělat. Mm-hmm. No, tak to byla taková hezká éra. A zrovna nedávno jsem se o tom bavila s mojí tetou a říkala, že to vlastně objevila teprve nedávno s manželem, že je to úplně hrozně chytlo a já říkám, ano, mě to vlastně taky chytlo. Já původně jela na natáčení jako prvního dne, jsem jela s tím, že jsem tam měla mít snad jenom pár scén a to bylo všechno, ale nějak jsem se zalíbila Rudovi Merknerovi, který to tehdy psal a potom mi přišel e-mail, že jsme vás teda vepsali do celé té série. Říkám, tak jo, a bylo to úplně skvělý. I všichni režiséři, prostě bomba. Jako to je fakt taková, ještě taková ta jako úplně, že to zažiješ třeba jednou za život. Takovou skvělou natáčení bylo pohodový, protože teď je většinou, když se natáčejí ty seriály, tak se to tak seká jedna scéna za druhou. Tam to bylo skvělý. Byl na to klid, byla pohoda. Byl na to klid, plus dávali všichni strašného majzla na to, aby věci seděly dobově. Nemohli jsme si ani udělat kafe prostě v prostoru, bez toho, aniž by to nebyla přesně ta konvice, kterou tehdy někdo používal. Takže i tady z tohohle pohledu to bylo hrozně zajímavý. Říkám, tyjo, tak to tehdy dělali, jo. Tak to bylo moje mládí, že? No, víš. Ale hlavně třeba jsme točili scény, kdy se cinkalo klíčkama, víš. A teď ty demonstrace, to bylo hrozně silné. Fakt to bylo silné a člověk si jenom tak říkal, ty brďo, kdo se to opravdu dělo a tady třeba stáli moji rodiče a bojovali za to, v co věřili a nějaký peříčko. Peříčko pro štěstí. No, bylo to krásný. Ráda na to vzpomínám moc, moc. Daško, a ještě dubbing. My se často potkáváme, nebo často ono toho dubbingu už je teď trošičku míň. Vy jste měli na škole nějakou průpravu na dubbing? Na škole, no, jako asi... Já mám pocit, víš, že našemu ročníku se zrovna tohle nějakým záhadným způsobem jako dost vyhnulo. Ale paní Talpová si potom dala záležet na tom, aby aspoň jsme měli přístup na některé ty její workshopy, že jsme si to mohli jako zapsat ještě navíc. A já jsem tam šla, mě to hrozně baví. Mě to fakt jako baví úplně šíleně moc. Takže... Dabing je fajn, je to taková speciální zase speciální odnož toho herectví, stejně jako to filmové a divadelní. A ty, kdybys měla porovnat to televizní a divadelní, tak baví tě něco víc, nebo to má pro tebe stejnou váhu? Zajímavá otázka. Když jsem hodně točila, tak mě hrozně moc bavilo to televizní a teď, když se tak intenzivně věnuju té divadelní tvorbě především, tak... No, asi mě víc teďka baví to divadelní herectví. Ale hodně to souvisí s tím, jakým způsobem se teďka dělají ty věci, jakým způsobem se točí ty seriály a tak, kdy spoustu věcí už jsem nakonec i sama odmítla, protože zkrátka nevím, jestli mám zájem. Že se ti to nelíbilo? Že se ne, prostě ne, řekla, jakože vidím, jakým způsobem se to teďka dělá všechno je hrozně rychle a na všechno se strašně spěchá. Jednou mi jeden režisér řekl, že nemá ani půl hodinu na to natočit prostě těžkou scénu a že prostě nemáme tam vyhrávat žádný národní divadlo, o což se nikdo nesnažil tehdy ani, ale že prostě jenom to řekni a však je to úplně jedno. A tehdy to bylo pro mě jak facka. Říkám, aha. Setkání s realitou. Setkání s realitou a čas jsou peníze a je mi z toho někdy trošku smutno, jako teď, když to vidím. Tak to docela brzo. No, já vím, ale bohužel zrovna
teďka je to všude okolo a moji přátelé točí různé jako filmy a seriály a vždycky mi o tom pak vypráví, jak to muselo být rychle a tohle jsme jenom přešli a člověku je trošku tohle jako líto, no. Tak já myslím, že je fajn, že u nás v divadle hrajeme krásné věci a že se tady můžeš vyřádit. Nádherné, a teď nám něco hezkého zaspíváš, co to bude? Zaspívám vám písničku Divoká hejna od Anety Langerové. Svoji tvář, ulice utichnou a prach ze svitu pouličních lamp zmizí, pak už není co si přát, samotě budu věrná, když soumrak padá do zahrad a mě nesou divoká hejna. Znáš, znáš to líp, líp než já, když se nad Prahou stmívá v nás, jak pod hladinou hvězdy jdou. Znáš, znáš to líp, líp než já, když máš jít domů a nevíš kam, když máš jít a nevíš kam. Zůstává, husy se nadechnou a já chci být jako oni, jen plout přes celý širý světa díl. Už nikdy nebudu stejná, tam kde nebe a zem obzor rozdělil, mě nesou divoká hejna. Znáš, znáš to líp, líp než já, když se nad Prahou stmívá v nás, jak po Vltavě hvězdy jdou, husy se nadechnou. Znáš, znáš to líp, líp než já, když máš jít domů a nevíš kam, když máš jít a nevíš kam. Soutěžit. Máme pro vás CDčko muzikálu Ráj a pokud víte správnou odpověď, kterou roli v tomto muzikálu hrála Daška Křížová, můj dnešní první host, tak nám napište pod video do komentářů správnou odpověď a nezapomeňte zkontrolovat, jestli jste náhodou nebyli vylosováni a nezískali tohleto krásné CDčko. Můj druhý dnešní host nastoupil do angažmá v Městském divadle Brno jako ostřílený herec, protože už byl u divadla 22 let, nejdříve v Ostravě, potom v Hradci Králové, kde měl možnost hrát úžasné role, mimo jiné získal cenu Literárního fondu za hlavní roli v inscenaci Zahraj to znovu same a přes toho osud nebo okolnosti zavály zpátky do Brna, kde vystudoval Janáčkovu akademii muzických umění a od roku 2004 je významným členem souboru Městského divadla Brno. A tím je můj oblíbený kolega Jan Mazák, neboli Mejzi. Ahoj. Ahoj, Jan. Posaď mohla se. Mohla klidně říct ostřílený Mazák, to se přece nabízí, ne? Ano, já jsem to chtěla říct, ale nakonec jsem to neřekla, ale...
Vidíš to. Dáš si, no? Dáš si, no určitě, určitě. Já jsem si říkal, že je výhodnější být prvním hostem, protože když si vypije ten první host a potom přijde ještě zpátky, tak jakože dostane, tak musí mít znovu nalito, takže dostane dvě. Toto, já se napiju. Já jsem, ne, protože určitě se napiju. Jsem trošku nervózní přece jenom. Ale já jsem moc ráda, že máš, šumlovat, že máš optimistickou náladu. Máš optimistickou náladu. A co, něco se šeptá? Jakože nejsem optimista nebo něco? Ne, ale já myslím, že o tvém přístupu k životu, že k tomu se ještě určitě dostaneme. Jo. Ano, my když jsme totiž začínali, tak Mejzi chtěl, že nebudeme vůbec mluvit na porty. Ano, přesně, protože budeme mluvit jako na jevišti. Máme prostě, takový zvučný hlas. Na velké scéně nejvíc. Tak já ti musím říct jednu vzpomínku. Víš, že já jsem tě poprvé poznala, když jsme zkoušeli hru Osudy dobrého vojáka, ano. Švejka, kterou režiroval Standa Moša. A na zkušebnu si přišel ty s ním, Standa nám tě představil jako novou posilu Městského divadla Brno. Ty si pro nás udělal takový malý rautík, jak si tomu říkal, zápisné? Tak. Zápisné. A pak si začal zkoušet tu tvoji roli a já nevím, jestli ona měla být taková hlasitá, ale prostě ty si mě tak zaujal, protože já jsem v životě člověka, který mluvil tak pronikavě a tak silně, to jsem fakt nezažila. Já jsem měla pocit, že ty tabule okení prostě vypadnou. Vzpomínáš si na to? Je normální, že můj projev je vehementní, ale tenkrát to byl i režijní záměr, abych řval. Ale je fakt, že si pamatuju, jak pan Konar ten vždycky byl naprosto znechucen jako tím, co jsem tam předváděl. Byla to taková křeč, ale bylo to po mně požadováno, abych byl v křeči, takže jsem byl v křeči. Ale mně se to líbilo a měla jsem z toho fakt zážitek. Děkuju. I pak na všech představeních. A ještě jsem, když jsem dal to zápisný, tak jsem všem nabídl tykání, to vím. Kromě teda Láryho, který tam byl jediný starší než já, ale ten mě záhy nabídl taky tykání, takže od té doby si vlastně se všema tykám. Mm-hmm. A koho jsi znal? Ty jsi přišel? Koho jsem znal? Já jsem tady znal lidi. Ne přímo z toho Švejka, ale já jsem tady dělal kulisáka v roce 76 jsem skončil Gimpl. Aha. Nedostal jsem se na Jamu. Tak si dělal... A dělal jsem rok kulisáka, až po druhé jsem se dostal. Takže jsem dostal 77. Takže vlastně hodně kolegů si... Jasně, Gorču, tak Erika jsem znal ze školy, že jo. A no vlastně tu starou gardu celou, všechny. A co tehdy frčelo? Jaký představení bylo takový? Tenkrát. Ne. Tenkrát frčeli představení, ve kterých jsem i hrál, protože se vědělo, že já chci na tu Jamu. Takže... Takže už si hrál jako? To se tady občas stává, ale no, to je dobré znamení. A to jsem slyšel. Tenkrát jsem hrál třeba, myslím, že to bylo povedené představení Muž z kraje La Mancha. Ano, pan Tomek, pan Jánský, Dušek. Ne, Dušek. No pan a Dušek? To byl teda velký zážitek pro mě tenkrát. Já si bouchat si do toho, nedělám hluky. I když ty to máš asi stažený. Já jsem takový hyperaktivní. Takže velký hit, teda pro mě to bylo velký zážitek, bylo Válka vypukne po přestávce s panem Tomkem v hlavní roli. To si pamatuju, jak on teda frčel tam, prostě z něho lílo a výkon úžasný, já jsem byl úplně z toho vedle. To bylo fakt. A co tenkrát byl, Hamlet se hrál, ještě jsem hrál v Ostrovi zdánlivé, představení Ostrovi zdánlivé, ve Veselých paničkách Windsorských, no tak různě. A jak se to vlastně seběhlo, že jsi přišel k nám do angažmá? Ty jsi dostala lana od nás. Do angažmá. Jak se to vlastně seběhlo? Já jsem byl 16 protože... roků v Ostravě. No počkej, víc roku, já jsem... Ne, 16. Fakt, pak 16? Jsem byl ještě 6 roků v Hradci Králové. Ano, ano. A tam, když jsem byl v Hradci, tak tam... u Bezručů, tam to bylo takový, prostě tam se měnilo statut toho divadla. Vůbec to vypadalo, že to divadlo možná zanikne a tak. Sice už to potom ta situace nebyla tak jako zoufalá, ale přece jenom, a já jsem měl ještě nějaké osobní problémy, takže a mě nabídl tenkrát lano Vladimír Morávek, takže jsem šel do Hradce a 6 roků jsem byl v Hradci a tam mi zase hodil lano Standa Moša, teda prostřednictvím Erika Parduse, co by svého vyslance. Takže potom jsem zase šel sem. Mm-hmm. Kam jsem chtěl vždycky totiž. Já jsem pochopitelně si dával... Kam jsi chtěl vždycky? Sem! Ano, ano. Já už jsem se lekla, že do Hradce Králové. Já jsem po škole si sem psal. Počkej, si to není nakažlivý. Ale byl jsem panem Páskem odmítnut na základě toho, že tady má už Buríska, který prý je stejný typ. No ale to není vůbec žádná. No takže pravda. Jsem šel Erik, šel jsem i Aleš Jari, no a já jediný jako chlap z ročníku jsem se A proč zrovna Ostrava? Protože vlastně oni těch nabídek jako byli tam ještě nějaký jinačí, ale Ostrava Petr Bezruč, to divadlo si myslím, že mělo svůj jako zvuk. A navíc v Ostravě se hodně točilo i?
I točilo se. A vlastně ano, to je pravda, že právě to byla ještě doba, kdy bylo poznat, který herec je z Ostravy, který z Brna, každý, že jo, každý to město poznat? Mělo svoje studio. Prostě když byly inscenace, svoji tvorbu, jasně, inscenace, tak měli jasně, jsi... takže já jsem pochopitelně u těch Bezručů byl pan Šulc, pan Čvančara, Štěpánka Ránošová, Díva, že jo, velká ostravská, prostě, takže tam byla spousta herců, kteří byli známí i z televize, takže to nebylo jako v podstatě, to bylo velice dobré angažmá. Mm-hmm. A v Ostravě tady u nás se někdy potýkáme s brněnštinou a v Ostravě přece jenom ty krátké zobaky, jak se jim říká. Nevím, to jsem nechytl. Já jsem vždycky dostal u té svojí moravštiny, jako spíš, jako, spíš jsem měl vždycky problém, aby si v Ostravě nemysleli, že jsou z Brna, teda, nebo nepoznali, že já nejsem z Brna, teda, já jsem skromně Říža, že jo. Tak. Tak když jsi mluvil o té hyperaktivitě, tak to asi se u tebe projevuje od dětství, viď? Tě tak typuju. No, to ne. Mm-mm. Já jo, tak jako já jsem takový střídavej, prostě chvilku nahoře a chvilku dole, takže já prostě jsem lítám v těch svých chandrách a pak se nějak probudím a zase jedu na vyšší level a pak zase se propadnu a tak. To, tahle to prý umělci mají. To je jako, že, tak jako, že to umělci mají takový ty skoky. Jako nahoru, dolů a tak. Říká se to, ale u nás si skočil docela nahoru, protože Maisy, ty jedeš na tom vlaku, kde se prostě dostávají ty velké a těžké role. Protože píš, u nás, to si teda dobra. Píšu, já, protože když si uvědomíme... To si teda uvědomte, ano. Krota. Tady všechno já teda musím oddřít. Ano, to, co ty tady oddřeš a vlastně i když jsi sem přišel a ono to pokračuje už i do současné doby. To si píš. To si píšu, nemám si gazdík. Tušku. Tam je. Nemám sice tušku, ten Zachar, ale... to jsem si myslel, že už nic těžšího v životě nezahraju, ale zjistil jsem, že ten Hrabal teda, že to tady to má no, taky o tom Hrabalovi, o tom se musíme zmínit, protože ještě předtím o Jakubovi, to bylo taky, to byla Jakub taky obrovská taky. Ale toho hodka. Jsem hrál třeba už u Bezručů. Vážně? No a tenkrát to byla ještě taková skoro... To jsem vůbec skoro netušila. Skoro to jako taková, jak se to řekne, konspirativní záležitost, protože tenkrát Milan se Kundera. Tak šeptalo, že to napsal ten Kundera, ale oficiálně to, myslím, Šormovi se to připisalo, nebo já nevím, prostě jako dělali se s tím velký brikule. Ale nebyli jste s tím v Paříži. To jsme nebyli. A v Bruselu. No ne, tam jsme s tím nebyli vůbec nikde. Teda jako. To já myslím, že to bychom měli zmínit, když jsme to hráli no jo, pro pana Milana Paříži, Kunderu. No, a vlastně to... pro vás to byl docela zápřah, protože my jsme ho chtěli pozvat na představení a on, že nepřijde, že na žádný takový akce nechodí, ale jestli může přijít na zkoušku. Byli takže nám bylo jasný, že když bude zkouška... Protože on nemá rád tu publicitu, stejně ano. Jako já. Takže jako podíval se na zkoušku, kterou jsme teda museli hráli odehrát. Jako představení, mám pocit, že ten den byly vlastně dvě premiéry. No, v podstatě byla jo, vlastně no, zkouška jenom pro něho. Představení, no. A ty si tehdy se s ním potkal? Jistě, on nám potom jako tak přátelsky velice se k nám choval. Asi se mu to ne úplně nelíbilo. Říkám protože to, neodešel. Já si vzpomínám, že nám tehdy Standa říkal. On už dopředu říkal, že možná, že odejde, že něco má a že prý to tak dělá kvůli tomu, kdyby se mu to dokonce. Nelíbilo, tak prostě, aby nemusel nic říkat a že odejde a že aha. Si každý řekne, no jo, on už musel ne, jít pryč. Choval se jako a tak, jako, že vlastně se mu to možná vydržel. Nelíbilo. Jako, jo. Dobrý to bylo. Maisy, a teď ten Hrabal? Kterého naši diváci, ano, to je. Tak kolik triček si propotil, protože si tam to nebudu nikomu vykládat, tomu nikdo hodinu neuvěří 20 prostě, sám. Co já tam ze sebe vydám. Říkám, to já prostě na začátku se nadechnu, skočím a na konci vydechnu prostě. Fakt to je... A jak to učíš ty texty? Jak se to učím? Jak se učíš ty texty, když otevřeš ten scénář? Ideálně je pochopitelně, jak jsem viděl, že budu mít... nějakou roli, tady já vždycky musím posoudit, co to je za velikost té role. A když je to něco většího, tak okamžitě už do toho jdu. Takže v podstatě jsem se mohl učit už tak 14 dní, 3 týdny před započetím zkoušení. Mm-hmm. Takže no, tak jsem se to nějak naučil. A tak navnadit naše diváky, o čem to je? Je to o příslušníkovi STB, který z okna své kůlny nebo boudy pozoruje chatu, ve které pobývá Bohumil Hrabal. A ten estébák si ty. A ten estébák jsem já a v podstatě furt tam mudruju, jak musím podávat hlášení a tak. A nic jiného neděláme, že mluvím. A až na konci přijde Bohumil Hrabal v podání Viktora Skály a ten mě tak jako čtvrt hodinku jako tam zachrání, abych se mohl nějak dát do pořádku a prostě potom už to nějak ukončíme tím, že se nějakým tam způsobem zdevastuju, abych tak řekl, ještě navíc nějak fyzicky.
Takže jsi připravený. Můžeš klidně studovat další roli, která bude být ještě... Ne, já doufám, že víš, už nepůjdu. To fakt už... Já jsem si říkal, že na starý kolena to už jsou takový jakože... Pohodička, jako takový ty saloni a tak přijde starý pán, že jo? A vidíš, čeho je herec schopen. Ale když si uvědomíš, napadlo tě někdy, že budeš hrát v velkých muzikálech? Že budeš hrát třeba v Bídnících? No tak to mě opravdu nikdy nenapadlo. V muzikálu Jesus Christ Superstar, budeš jezdit po světě. Ten Herodes, prosím, tak to je ještě jedna písnička, jako jo, dobrý, ale ten tenor je, jo, teda, tak to teda, to byl masakr. To byl masakr. Na to, že prostě člověk vůbec neumí zpívat, jo. Prostě odehrá tam takovou, skoro jako jednu z největších rolí. A ještě já nevím, kolik songů tam. A tam to bylo hlavně výrazově, ale máš pravdu, že i rytmicky to bylo. Já na to jdu prostě činoherně, ty kanály, rozumíš, já to všechno nahrazuju tím zápalem a hlasitostí taky, že jo, hodně. A tón sem, tón tam, prostě jdu spíš po tom obsahu, jako no. A já myslím, že diváci s tím jdou. Diváci no to, právě s tím jdou, že tohle to je strhne. Nikdy mi nevypískali tenkrát, takže... Mezi různé scény, velké naše divadlo, činoherní scéna, divadlo u stolu, tomu, no, u toho bych se ráda zastavila, protože mám dobrý rozptyl, máš opravdu velký rozptyl, ale v divadle u stolu si hrál Jakuba Demla v hře Zapomenuté světlo, byl si v užší nominaci na cenu Alfréda Radoka. To byla taky tvoje úžasná, úžasná role. Jaký je rozdíl vlastně to divadlo u toho stolu? Co tam vlastně můžeš používat za prostředky? Jaký to je pro herce, když má to teritorium maličký? To povídal v podstatě, ale ne dostatečně, myslím. Točí se nějaký dokument v souvislosti i s divadlem u stolu, a takže jsem v podstatě mluvil o tom samém, co budu teď říkat. Jako, no, tak rozdíl je pochopitelně ve velikosti a tím pádem pochopitelně ty výrazové prostředky. Tam opravdu, když jsem šel, tak jsem se díval, jestli mám ostříhaný nechty. Divák všechno vidí? No, protože divák všechno vidí a já fakt jsem tam, ty lidi byli na metr ode mě, že jo, takže byla to výborná zkušenost, prostě fakt ten malý prostor pro 80 lidí, v podstatě bytové divadlo, když se to tak vezme, že jo. Teď tady člověk hraje to takový středněmetrážní divadlo, že jo. A pak 70 lidí na velké scéně a pak ještě ty zájezdy třeba v Německu, kde jsme hráli na stadionek pro 2-3 tisíce lidí. No. No, ten rozptyl je opravdu veliký, ale já bych to nezakřikla tu cenu Alfréda Radoka, protože to bývala velmi ceněná cena. Někteří to stavěli ještě výš než cena Atálie. No, bohužel už se neuděluje, ani nevím vlastně, proč to přestali. To já taky nevím. No, proč to přestali? To já ani to si cenu. Musíš pozvat někoho jiného. Tady ty věci já vůbec ty ceny jako nějak z toho nedělám. V tom asi nemá vůbec, umělecký v tom roli hrají asi roli i jiné věci. Finance a tak dále, ale když jsme ještě u té Atálie, tak jako těší mě to, že jsem byl nominován na Radoka, pochopitelně. I ta role, jako pochopitelně, jak už jsem, to už jsem taky říkal, patří to k vlajkovým lodím mé tvorby herecké, jako kdybych to teda měl, tak co jsem třeba u těch Bezručů, to bylo to Zahraj to znovu samé, ale i pro děti jsme tam hráli třeba Tome, ty si číslo, 150 repríz. To byly tenkrát velký čísla. A ten sám, ten měl taky přes to repríz. Jakuba, že jo, tam jsem, to byly takový dobrý role. V Hradci, Pokoušení s Andrejem Krobem třeba od Havla. Vůbec, já jsem takový havlovský herec. U Bezručů jsem hrál dvě komedie Havlovy. V Hradci, tady taky teď. Už v té době Havlovy hry? No, to bylo těsně hned po revoluci. My jsme byli vlastně první, kteří nasadili zahradní, vůbec Havlovu hru. Ono se to dá, to prvenství se myslím připisuje Zlínu. Ale myslím, že my jsme byli první, jakože... A když takhle jmenuješ ty různý soubory a ty různý města, našel bys rozdíly třeba mezi divákama nebo atmosférou v těch třech různých divadlech? Já mám třeba pocit, že v té Ostravě jsou ti lidi takový jako zemitější, že nejdou pro prosté slovo daleko, jsou takový... To jo, ale tak my jsme byli divadlo pro děti a mládež, jako velkou část našeho repertoáru. My jsme čtvrtky, pátky, třeba to jsme jezdili jenom na zájezdy a hráli dětské představení všude v okolí. A ta mládež, většinou teda,
chodila na ty večerní představení. Jako tam opravdu spíš ty diváci se rekrutovali z té středoškolské mládeže a tak, jako i předplatní se dělalo z řad studentů. No a Vladimír Morávek v Hradci Králové, to je asi taky taková specifická kapitola, protože já Vláďu znám, on byl vlastně o rok nade mnou, co by režisér studoval, a už jeho ročník tam vyváděli teda, my jsme mu říkali Fellini, brněnský Fellini, protože ty jeho inscenace byly opravdu často velmi bizární. Já si myslím, že v Hradci Králové tohleto, nebo v tom divadle tohleto období se bude hodnotit jako jedno z nejúspěšnějších, protože my jsme byli tenkrát nominovaní snad, nebo jsme dokonce vyhráli pětkrát jakože divadlo roku. Takže jako... V Hradci Králové tam probíhal i ten festival, snad zase bude. No pamatuješ, jezdili jsme tam. No tak to byla otrava velká. No. Otrava? No jistě, já jsem bydlel totiž nad tím náměstíčkem, jsem tam měl garzonku a to bylo peklo. Jako, já bych se z toho nějak dostal, tak jsem aspoň tak vždycky jsem dal do okna, jsem dal repráky a pustil jsem nějakou muziku a pak jsme tam do 4-5 tancovali, protože jsem stejně nemohl spát, takže co, to bylo jedno. No tanec, ty jsi mistr republiky v diskotancích. No jsem mistr, no z druhé poloviny, z poloviny druhé poloviny minulého století. No, ale to už si nikdo neodpáře. Neodpáře, no. Já bych už pozvala ráda Dašku za náma zpátky. No. Daško, tak co ty nám řekneš o Ostravácích, protože ty ses v tom kraji narodila, ses narodila ve Frýdku Místku, viď? Tak, no, chvíle nad Ostravicí, Frýdek Místek. Tak, nevím, jestli se nemusíte sednout trošku víc k sobě, se tolik nevadí to, ale můžete klidně. Ne, já jsem pochopitelně sledoval ten váš rozhovor a hledal jsem styčné body, abychom našli nějaká společná témata. Sice jsem slyšel asi tak 10%, protože jak už jsme se bavili, tady mám 38% ubytek a tady mám 25%, takže vy teď můžete budu trošku. Budu nahlas. Ale já taky maluju. Taky malujete? Já jsem vymaloval celý byt. Brďo. Po té premiéře toho Hrabala. Tak ale jako... ne obrázkama. Ne, ale... no obrázky teď jsem namaloval, tak jsem si namaloval aspoň obláčky tam na té naší pavlači. Jsou vidět z toho, z kuřárny jsou jo? vidět. Ano. Podívám se. Ale vymaloval jsem, týden jsme malovali. To bylo peklo. To bylo ale my o tobě víme, Mejzi, že jsi velmi pořádný, že máš rád, když jsou věci na svém místě. Tak Daško, je to styčný bod pro tebe? Nebo máš ráda takový ten pracovní nepořádek? Musím mít pořádek. Výborně. Fakt? I před premiérou máš pořádek. Jo. Pro mě je úplné peklo, když jsme teďka měli třeba generálkový týden Jany Érové a já jsem chodila každý den domů v 11 večer a měla jsem tam hrozný binec. A já prostě musela, v každém volnu jsem tam uklízela, mě to hrozně jako... Jasně, pardon. To je chaos v bytě, chaos v hlavě, chaos v životě. Ne. Přesně. Výborně. Já musím mít pořádek. Takže v tomto jste zajedno. Ano. No. I partnerovi uklízím doma. Já mám taky gimpl. Já mám taky gimpl. Já ale nemám. A já, jak to? Ona má gimpl konzervatoř, nebo konzervatoř. No gimpl, ale má to něco. Maturitu mám. Jo. To je gimpl konzervatoř. Tak já mám jenom gimpl. Já jsem maturoval z deskriptivní geometrie. Yeah. A jenom z herectví. Tak to je. To je strašný obor. A máte společného třeba, co děláte v den premiéry? Jako už od rána, když máte premiéru, tak... Stresuju. Tak jakože stres a už myslíte na to, no. jak to večer bude? V den premiéry si většinou přispím, dám si něco dobrého k jídlu. Konečně po zkoušení, viď? Když teda není ta tréma moc velká. No. Jako, a pak se většinou teda schovávám. Když už jsem v divadle, tak se schovávám v šatně. Jdu až na poslední chvíli. Na poslední chvíli jdeš do divadla? Mm-hmm. Chvíli jdu dolů, se jako chystat a make-up a vlasy. A nějaký rituál máš? No, tak rozespívávám se většinou. Tak to docela intenzivně podle velikosti role a jestli je to muzika, nebo tak, ale hodně se i rozmlouvám, někdy cvičím. Někdy cvičím. Jako jak? No jako fyzicky. Fyzkulturu. Je to tak jako rozparádí. A ty Mejzi? No já v podstatě ano. Člověk záleží pochopitelně na velikosti té role, že jo. Ale když je velká role, tak já teda moc nespím. Já brzo vstávám. Ale jako veškeré činnosti furt musí být člověk aktivní. Hlavně dopoledne. Dlouhé procházky a tak. Ale tak to já jsem pořád, jako jo, já jsem pořád v pohybu. No potom už odpoledne tam nějaký ten šlofíček,
No a pak už, je to, pak už to tak člověk musí rozdýchávat. Musí to rozdýchávat, aby zase nepropadl úplně. Ne, že bych byl úplně jako takový nějaký velký trémista, ale ta nervozita tam. Tak u tebe je to složitý, že ty jsi akční člověk, že ty pořád musíš něco dělat. Ty nevydržíš prostě v klidu. To je pravda. Takže ten den aktivně strávíš i před tím, výkonem. No. Ideálně taky, když se musí něco uklízet, jo, nebo vyžerit, nebo tak, že prostě. Mám pro vás takovou otázku. Kdybyste mohli, jste měli takový nějaký sedánek a mohli byste si pozvat tři nějaké hosty napříč stoletími, napříč profesemi, s kým byste si chtěli povídat? S kým byste si chtěli potkat třeba? Marilyn Monroe. Marilyn Monroe. Mm. Mm-hmm. Povídat, jo? Aha, no tak ty, kdyby jsi pozval Marilyn Monroe, tak možná bys si... No, nevím. Dobře. Já teda Ale dejme tomu, že může to být kdokoliv. Kdokoliv. A s kým máme jakýsi univerzální jazyk. No jasně, to je. Na co by se zeptala třeba Marilyn Monroe? Já Marilyn Monroe, ale z toho bych si po ní moc povídat nemusel. Ne. Já bych si s panem Erikem bych pokecal. A věříš, že to mě napadlo? Teďka, no, když jsem to tak řekla, tak třeba ten Verich... I pan Horníček nebyl špatný. A pana Vericha bych já chtěla taky. Koho ještě? Později. Já si potom na někoho vzpomenu, ale teď nevím. A rádi se dojímáte nad něčím? Ježišmarja, furt. Jo? Ne, a je to čím dál tím horší. Já jsem si vždycky, když jsem teda vzal do huby toho pana Horníčka, tak on trošku ke stáru už byl takovej, jako taky se dojímal. To bylo vidět, jako furt, tak poporekával. A mě to bylo docela, jsem si říkal, šetřete, pane Horníčku, nebo šetří, jsem říkal, pochopitelně. Už jste si tykal. Ale teď mám to samý. Já brečím při každé volovině, ale fakt. No a je fakt, že si to aj vlastně tak jako furt jdu potom. Já si pouštím furt nějaký romantický film. Já už fakt nechci vidět nic, žádný realismus a tak. Já určitě tě dojímá, protože máš teďka vlastně kolik je Honzíkovi? Honzík, on se narodil vlastně mojí první, ten voják Švejk, ten byl vlastně, to byla ještě hostovačka, to jsem tady nastoupil ještě jako host, to bylo před koncem sezóny, že jo, a potom teprve tu další sezonu, v polovině, v lednu, první sezóny mojí se narodil Honzík, takže bude mít, má 17 za něco, no. Ale tak určitě tě dojímalo, když jsi třeba Honzika viděl na jevišti, on tady s náma občas taky vystupoval. V Titaniku. Když jsem s ním hrál vlastně, že on mě hrál vlastně v té Peřince, v Jindřichovi 8. Že jo. To co, měl pár týdnů? Měsíc, už byl na jevišti. No, tak to jsou takové citlivé věci. Daško, co tebe? Já jsem úplně stejná, úplně. Já se pořád jenom. Jsme vůbec úplně A ještě máte... A ještě máte stejný, že máte rádi muziku. A když třeba máte splín, tak která muzika vás jako tak nabudí, že vám dodá náladu? Já třeba mám Beatles. Prostě to je taková, tak mně přijde tak která optimistická muzika? Ta muzika. Já se teďka hodně soustředím na tvrdý rock. Kerej? Ten je opravdu problém. Stará Alba Foo Fighters. Třeba. To ani neznám. Jo. Nebo AC/DC. Tak to jsem nikdy už dodne. Jsem začala při nich teďka běhat, Metal Fighters a to já úplná klasika. To tě vybudí. Dostane úplně do... Já úplná klasika, Led Zeppelin, Deep Purple. No tak ale to jsou ty nejlepší, nebo Pink Floydi. No, ale tak to už je ten art rock, ano, yes. Ale je skvělej. Yes, Emerson, Lake and Palmer. Yes. Jo? Ale já teda, když mám ty chandry, tak já si pustím ještě, ať je to teda. Ještě takový ty. A to ti doma jako tolerujou? Já si to pouštím radši do sluchátek, jako nemám doma nějak moc pochopení pro svoje. Ježíš, tak to máme taky stejné. Taky jo. Jako když u toho něco dělám, tak to je tolerováno, jo, když třeba žehlím nebo tak. Aha, když děláš nějakou zásluž, to poslechne, hlavně, že to je vyžehlený, rozumí. Ale jinak jako, že by, nevím, nemám. Sinátor, ten už je úplně mimo, že jo, ten má svoje sluchátka permanentně, takže ten tam poslouchá, já vůbec nevím co, a nemám pochopení pro to. Nebo teď jsem objevil dobrou kapelu, to doporučuju, jmenuje se Florence
Florence? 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 Mm-hmm. Florence at the Machine. Znám. Dobrá, že? Mm-hmm. No. Jsou dobrý. Tak, já jsem ráda, že jste v takovém dobrém rozmaru a někdy se říká, že v nejlepším se má skončit. Tak už to utekl strašně rychle. Mám takže já vám moc děkuji za pěkný povídání. A já bych byla strašně ráda, Maisy, kdyby zaspíval. Ne, v žádném případě. Vždyť jsi muzikálový herec, no, však, ne, který já jezdil po turné po celém světě. Já jsem činoherní herec. Tak a možná, muzikálek když... občas hostuju. Tak možná, kdybys řekl Dašce, tak ona by možná ještě něco zaspívala. Co, no, Daško? Daši, zaspívejte něco. Tak jo. Jo. Tak jo. Tak jo, tak my se těšíme. A vy, milí diváci, jsme moc rádi, že se na nás díváte a těšíme se na vás v hledišti Městského divadla Brno. Never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. Well, there's a cold, lonely light that shines from you. You'll wind up like a wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could ever win? Look at me, I'm a coming back again. I got a taste of love of a simple way. And if you need to know, well, I'm still standing. You just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of your life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Once I never had a home to win. Starting down the road, leaving me again. The cuts you make were meant to cut me down. And if our love was just a circus, you'd be a clown by now. Don't you know that I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Like a true survivor, feeling like a little kid. Yeah, I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind.